Paštiku zpravidla připravuji, a to nejenom v případě zvěřiny, z takových těch kousků masa, které už nepotřebujete, které se někde ořeže. A tohleto maso vařím nebo ho pozvolna peču s cibulí a kořením a potom ho melu a potom ho teprve dávám vlastně do té paštiky. Ale my uděláme paštiku ze syrového masa, tak říkajíc stejkového masa, slaniny, jater, samozřejmě tam přijdou žloutky, smetana, koření, sůl, to, co tam patří a všechno to ale během chvilinky rozmixujeme v mixéru a budeme mít připraveno a potom to za nás udělá už všechno trouba a mírné teplo v ní. Odblaněné čisté maso ze zvěřiny, v našem případě z jelena, nakrájíme na drobnější kousky a stejně tak i vepřová játra a uzený bok nebo slaninu, jak budete mít. A k tomu přidáme ještě žloutky a smetanu. Ten poměr surovin je přibližný, ale na půl kila masa nebo 600 gramů masa dejte nějakých 200 gramů, 250 gramů slaniny a 300 gramů jater. 4 žloutky a nějakých 150 ml smetany ke šlehání. A pak samozřejmě ještě sůl, divoké koření, provencálské bylinky, můžete dát i jiné koření, jak máte rádi, ale já to nechávám takhle naturální, přirozenou chuť. Tak a máme to, takže teď už jenom úplně jednoduše připravíme zapékací misku nebo misky. Já to ještě udělám tak, že do nich dám trošičku másla, kterým vytřu tu misku a vysypu lněným semínkem. Takže až tu paštiku budeme mít upečenou a vychlazenou a vyklopíme jí z téhleté zapékací misky, tak bude mít na povrchu krásně ta semínka. Takže lněné semínko, samozřejmě můžete použít i sezamové nebo ořechy rozdrcené, semleté, jak budete chtít. Vidíte to, jak to krásně vypadá. A ta semínka se k té paštice báječně hodí. No a teď do těchto misek nebo do nějaké jiné formy, pochopitelně, dáme tu vyšlehanou, krásně vymíchanou, rozmixovanou fáš a pak už za nás práci udělá trouba. Dříve kuchaři nebo hospodyně pekli takhle paštiku, ale dávali ji do vodní lázně, aby se při tom pečení zvolna odpařovala voda. My to činit nemusíme, protože naše trouba nám vyvíjí páru. A nastavíme ji na nějakých 110-120 stupňů, přidáme 20-30% páry, no a doba trvání takovéhle misky s paštikou, to bude tak 1,5 hodiny a bude hotovo. Máme všechno připraveno. Paštika už krásně prochladla a k ní uděláme speciální okurčičku. V podstatě se jedná o zvláštní okurkový salát, který připravíme z plátků okurek, ale ještě předtím si uděláme tady z nakládaného zázvoru, který určitě znáte, který se běžně přidává třeba při konzumaci sushi. Tak já ten nakládaný, vlastně velice ostrý zázvor najemno nakrájím a s troškou octa a malinko cukru dám a trošku láku z toho zázvoru připravím vlastně tu marinádu. A do ní už přijde jenom malinko soli a okurky. Všechno promícháme a necháme ležet doslova a do písmene pár minutek. Takže ten salát je za chviličku hotový a zaručeně výborný. Na předkrm dokonalý, protože ten zázvor, ten se používá při konzumaci suši také proto, aby člověk jaksi tu základní chuť
něčím zastřel, jakoby přebyl tím zázvorem. A právě tuhle funkci při konzumaci paštiky nám ten zázvor udělá. Tak a tady máme tu paštiku a teď přijde ten okamžik, aby jsme zjistili, jak ta paštika je uvnitř pěkná nebo nepěkná. A podívejte se, je to nádhera. Tady máme kousek toho bůčku zrovna. No, nádhera. Záleží na vás, já bych ukrojil takovýhle mini dortíček. On bude vypadat, myslím si, na tom talíři pěkně. A přidáme k tomu okurky, které stačí opravdu jenom pár minut odležet. Je vidět, že pustili trošku šťávu, změkly a to je přesně ten správný okamžik, kdy je k tomu takhle elegantně a jednoduše přidáme. A z toho zázvoru uděláme stejně, jak to dělají třeba když právě si objednáte suši, tak se z ní takhle smotá taková mini růžička. Touto dozdobíme a můžeme s naší paštikou na stůl a naše hostina, při které hlavní roli hraje zvěřina, začíná.